V rámci celonárodních oslav z tého výročí založení republiky doputoval i do Valašského Meziříčí Legiovlak. Legiovlak je součástí projektu Legie 100, který připravila Československá obec legionářská. No a právě projekt Legie 100 si vzal za svůj cíl při příležitosti z tého výročí první světové války připomenout Čechům i Slovákům vlastně okolnosti, za kterých vznikaly jejich samostatné státy. Čili na tomto boji měli největší podíl českoslovenští legionáři a právě osudy těch, kteří bojovali v Rusku, jsou připomenuty konkrétně projektem Legiovlak. Za zmínku určitě stojí i fakt, že mezi legionáři byli občané Valašského Meziříčí nebo Krásna nad Bečvou. Tak určitě, jenom když takhle z hlavy zapátrám, tak třeba zde s Valašským Meziříčím je úzce spjatá osoba legionáře Karla Fibicha, který se tedy narodil v Žabovřeskách, absolvoval anabázi, co by ruský legionář, no a právě po válce se usídlil zde ve Valašském Meziříčí, kde působil jako správce ústavu pro hluchoněmé. Navštěvníci mají možnost hlédnout mnoho dobových, převážně originálních exponátů. Součástí expozice je spousta trojrozměrných modelů, většinou originální předměty a často i přímo po legionářích tak naleznou návštěvníci v těch vitrínkách. Mimo samotnou výstavu lze hlédnout i loutkové divadlo, které uvádí jednu z her bratrů Kopeckých, mimo jiné taky legionářů. To byla slavná loutkářská rodina v národním obrození, jako fungovali ještě právě za císař pána. Kočovníci, klasická prostě loutkářská rodina. No a když vypukla ta válka, tak já nevím, kolik tam měli dětí, ty Kopecký, ale ty tři bratři opravdu byli ve válce. Před válkou hráli loutkové divadlo, kočovali s tím tátou. No a na té frontě a potom právě v tom vlaku hráli pro ty kamarády loutkové divadlo. Putovní expozice Legiovlaku není jen sbírka starých předmětů, ale má v sobě i velké poselství pro současnost. A v podstatě tento projekt je zacílen, a i já to tak chápu, je zacílen v podstatě na širokou veřejnost, aby jim připomněli, že skutečně svobodný stát nevznikl sám od sebe, že bylo potřeba za něj prolévat krev, ale zároveň je to také výzva a varování před válečnými hrůzami, protože ať Češi bojovali na jakékoliv straně bojů první světové války, tak vždycky to byl především ten člověk, který trpěl, a je jedno za jaký ideál.